Měl jsem před pár dny narozeniny a je mi teď 62 roky. A trošku se stýdím, protože my jsme už spolu od roku 2006. To je co? 17 let. 17 let. Už. Trošku je mi těžký mluvit česky. Česky, je to těžký mluvit česky, vy? Rozumě taky, ale zkusím. Poprvé se cítím svůj věk. Bolí mě záda, bolí mě kyčel. Legrační chodím. Ale jinak je mi dobře a to se polepší, myslím. Pořád se polepší. Co ještě? Můžeš mi pomáhat? Můžu ti pomoct. Co tady děláš? Jak bydlíš? Mám šťávu, no. Ogurkovou, rajčatovou. A je to ogurka, nebo je to co? Je to ogurka. Je to ogurka, s rajčatama. S rajčatama. Je to dobrý? Je to dobrý. Dobrý. A to jsi koupil v obchodě? Ne, jsme koupili na trh. Tu šťávu si koupil na trhu? Ne, jsem koupil jak se řekneš ingredients? To ovoce řekni. To ovoce jsem koupil na trh. A jsem dělal šťávu sama. Sám. A kdy? Dnes ráno. Dneska ráno jsi si ji dělal. A jaký máš odšťavňovač? Máme... Jak se jmenuje? Dobrý odšťavňovač se jmenuje Angel. A dělá hodně šťávy. Hodně šťávy dělá. Hodně a je ta šťáva jaká? Čerstvá. Moc dobrá. Chutná. Chutná dobře, viď? Dobře. Není to reklama, jo? Protože není někdy reklama. Si lidi si myslí, že to prodáváš, když o tom mluví, že ti to chutná. Nic nebo že to... prodávají. Nic neprodáváme, děláme první video. Jo, první video. A neděláme je za účelem prodávání, děláme je za účelem, aby jsme lidi nějak pobavili a i poučili někdy. Jo. Tak můžeš pokračovat. Kde bydlíš? Bydlíme spolu v Austrálii. V Tropisko. V tropech. A tady tu máme moc krásný, máme velkou zahrádku. Jak velkou zahrádku máme? Velká může být 1 metr čtvereční pro někoho, to je, kdo nemá žádnou. 2.5 acres, ale nevím, jak se řekne. 2.5 acry, no. Jo. Akru. Máme akry. A máme hodně ovocnový... Ovocní. Ovocní stromy. Hlavně ovocní stromy. Ano, převážně hlavně, správně. Pomaranči, jackfruit, banánky. Citrus. Veškerý citrus. Mandarinky, grepy. A potom máme
sladký citrony. Sladký citrony taky. No, ty jsou taky dobrý. Hodně máme, víc než, myslím, že máme víc než 100 stromů. Víc než 100 citrusů. Nebo celkově stromů. Ne, to nejsou jenom, ale víc než 100 stromů. Víc než 100 ovocných stromů máme. Máme. Tak všechny, co všechno si vzpomeneš. Máme citrus hodně a co ještě? Banány si říkal? No a ještě máme? Ještě máme černé sapoty, bílé sapoty, noni, avokádo. Aký Mouruše. Mm-hmm. Máme mouruše jaký bílý i černý. Jo, černý a bílý. Ještě máme brazilský češně. Češně. Určitě máme hodně víc. Máme fazoly. Zmrzlinový fazole, ale moc nerodí, viď? Kvetou a nerodí, ale jsou to krásný stromy. Tak máme aspoň radost se na ně dívat. Máme nějaký stromy, který ještě nedávali. Nedávají ještě ovoce. Ještě nerodí. Ještě nerodí. Budou, jo, budou. Musíme mít trpělivost. Jinak to nejde. Jinak to nejde. Hlavně na zahradě taky, viď? Jo. To není, že se zasadí semínko a už je ovoce druhý den. To trvá spoustu let u některého ovoce. Taky máme ještě tady. Jak se jim řekne česky? Peaches. Broskve. Taky máme broskve. Yeah. Výborný. Ale ten strom vypadá, musím na něj se jít zblízka podívat. Zdá se mi nějaký divnej. Možná budeš muset koupit jiný. Jo. Máme místo. Ještě máme místo. Yeah. Oni nejsou velký, ty broskyně tady. Co jsem viděla, co... Nejsou tak velký. Nějaký ty bílej sapoty jsou hodně vysoký. A co děláš doma, když prší? Píšu. A co píšeš? Píšu svůj autobiograf. Autobiografii. Druhý díl. První díl už jsem napsal. A druhý díl ještě pracuji na čím? Na tom. Ještě na tom pracuji. Ale mám to skoro hotové. Ještě nějaký malý změny musím dělat a potom možná za 2 nebo 3 měsíce je hotové. Tak to je super. Doufám. To je bezva. A kolik už jsi napsal knih? To je tvoje první kniha? Ne, už jsem napsal možná 5 nebo 6. Pět knih a jeden... pro děti. Mm-hmm. Takže 5 pro dospělí a 1 knížku pro děti. Pravda. Mm-hmm. A taky si ještě píšeš něco jiného, přeci?
co ještě? Píšu taky básničky. Básničky. Mám rád psát básničky. Mm-hmm. Jo. A ty jsi už taky vydal knížce? Ještě ne, ale... Už máš knihu už básní. Ještě jsem nevydal knihu básničky. Ještě ne, ale ještě máš ne. Je už napsaný. Ještě ne úplně. Ještě ne všechny. Ne. Chci psát ještě víc. Jo. No tak super. Dělám obrázky taky pro básničky. Mm-hmm. A jak děláš ty obrázky pro básničky? No tak nám to pověz, to je zajímavý. Jo. Já se zkusím artificiální inteligence. Je. Umělá inteligence. Umělá inteligence. Používám umělou inteligenci. Používám umělé inteligenci pro dělat obrázky. Mm-hmm. To funguje někdy. Někdy to funguje? No, ale někdy to nefunguje. No, protože to je nový. Je to nový. No, ještě na tom pracujou. No, ale když to funguje, tak to je super, ne? To se hodí. Dělá hezký obrázky. No, viděla jsem, ukázal jsi mi to. Ale já to nepoužívám, já se toho bojím, že bych tam seděla celý den. Protože miluju obrázky a vůbec kreativitu a to bych jako já bych... Já tam nesmím prostě. To by mě sežralo. Neměla bych čas už vůbec na nic. Tak jo. Tak to je zajímavý. Ještě nám chceš něco říct? No, nevím, jestli tady je čas. Jenom, že... Jo. Můj záda... Hodně tě bolí. Čel, to je protože mám... mám tendenci se hrbit. Hrbet. A... držím špatně tělo. A to je velký chyba. Moje. Jo. No. Jinak všechno dobrý. Se těším na poslední videa.